Čaute, já vás vítám u dalšího videa a máme tady konečně očekávané otázky a odpovědi, takže se pojďme společně podívat na to, co vás zajímá. Jste se někteří ho rozepsali, buď to ve zprávách nebo v komentářích, ale já se omlouvám, nebudu to číst celý, buď ty zprávy nebo ty komentáře. Mám tady v sešítku, který mám normálně na scénáře k videím, vypsaný a vypíchlý jenom konkrétní otázky. Začala bych teda téma nejčastějšíma, a to je, kolik mám dětí, tak dětí mám 3. Kolik je dětem, tak dvojčatům Pavlíkovi a Honzíkovi budou teďka 2 roky a Marečkovi bude 10 let. Jak se jmenují? Marcela Předovská jméno mé. Kolik je mi let? Bude mi 31. A proč má Pavlík ty dlahy? Ty dlahy má skrz ortopedickou vadu pes Egnovarus. Asi nejčastější otázka, jak se máš? Momentálně dobře. Hojky, cvičila si s dvojčaty Vojtovou metodu. Já jsem naštěstí s dvojčaty Vojtovku nemusela cvičit a věřte mi, že jsem za to opravdu vděčná. Ahoj, tak já bych chtěla vědět, co se stalo mezi tebou a tvojí sestrou, tak já upřímně o tom tady veřejně nechci mluvit, pokud to chceš vědět úplně dopodrobná, tak mi klidně napiš tu zpráv, ale co bych tady mohla jako tak vypíchnout, tak já jsem jí hodně pomohla a ve finále jsem byla ta nejhorší. A prostě jsme se pak nakonec pohádali. Z toho důvodu jsem mu vlastně zablokovala a víc jak 2 roky jsem se s ní nebavila. Tohle je dobrý dotaz. Mě by zajímalo, zda jste si přála 3 děti. Tak já jsem si přála 2. Vždycky jsem si přála 2. A osud za mě rozhodl jinak. Tady ten dotaz je ještě lepší. Uměla byste si představit více dětí? Uměla. Dalším dotazem je, jakou část dne máte nejraději. Tak část dne, jaká je právě teď, kdy kluci spí a já můžu buď to odpočívat, anebo dělat si, co potřebuju. A tohle se mně líbí. Píšete si to-do listy nebo nosíte všechno v hlavě? Tak samozřejmě já si všechno píšu, ale jako takový to-do listy si nepíšu. Jeden čas jsem to dělala, ale moc dlouho mě to nevydrželo. Já mám spíš jakoby poznamenaný, co se musí udělat a to si prostě škrtnu a vím, že už je to hotový. A nebo zkrátka si to napíšu třeba do kalendáře anebo do diáře. Dalším dotazem je, je to od té samé tazatelky, takže je tady slovo. Ještě mě zajímá, co tě přivedlo na chov šneku. Tak v mém případě to není co, ale kdo. A přivedla mě k tomu kamarádka, která mi jednou vlastně ukázala, že ty šneky chová. Mně se to zalíbilo a měla jsem vlastně první šneky od ní. Dalším dotazem je něco o té podvodnici. Já začnu částkou, o kterou mě obrala, což je 678 korun. Co o ní tak vím, tak zhruba vím, jakou částku si nahrabala. To tady nechci říkat, ale okradla strašně moc lidí. Především prodávala na sociální síti Facebook. Co jsem se tak dočetla, tak prodávala snad ještě nějaký červený čaje, boty, kabelky, bundy, šátky a tak dále a tak dále. Já jsem si teda konkrétně od ní objednávala bundu a co se týče třeba těch ostatních lidí, tak tam holky psaly, že až třeba 1500 nebo i 3000. Tam se ty částky pohybujou úplně někde jinde. Ale jelikož jsem ve skupině,
která je přímo pro okradený tohletou slečnou nebo paní. Nechci ji urazit, nechci ji dotknout, ale bohužel trvá příspěvek, než se schválí, že já už bych to nestihla do tohoto videa zjistit informace, které bych vám tady veřejně mohla poskytnout, ale určitě se tam zeptám dneska večer a co teda vám můžu veřejně říct, tak se dozvíte asi v týdenním vlogu. Ještě teda jediné, co můžu říct, tak je tady přezdívka, myslím, že to mám dokonce ani v názvu nějakého týdenního vlogu, tak je vlastně Kučer Nikča. A zkrátka jediné, co vám poradím, tak si sakra dávajte bacha, od koho si co kupujete. Další otázka, jak se ti podařilo zhubnout, co pro to děláš? Cvičení nebo strava a kolik si teda ve finále zhodila, když máš tu novou váhu? Tak upřímně, tohle to je téma na samostatný video, to taky bude, takže já to tady řeknu jenom ve zkratce. Určitě strava, pohyb, cvičení a hodně mi teda pomohl kalorický deficit. Co se týče váhy, kolik jsem zhodila, tak je to 8 kilo, ale určitě ještě nejsem u konce. Další dotaz ohledně dětí. Chtěla bych si do budoucna další děti, třeba až opravíte bydlení? Nechtěla a ani to neplánujeme. Další dotaz ohledně videí. Tak by mě zajímalo, proč natáčíš videa nebo za jakým účelem? Co by mi to mělo dát? Tak co by ti to mělo dát nebo předat, to musíš vědět ty sama. Co si z mých videích odnášíš? Někdo třeba jenom potěšení, protože mě rád sleduje to, jak žijeme. A mám mě rád právě kvůli tomu, že si na nic nehraju, ukazuju tu realitu. A za jakým účelem, jako já v podstatě ani nemám žádný účel, já to dělám, protože mě to baví a je to můj koníček. Další dotaz, co volby, řešíš to? Tak neřeším nějak, zvlášť to neprožívám, prostě až Pavel řekne, že jdeme volit, tak se zeberu, zbalím občanku a jdem, hodíme to do obálky, do urny a zase si to odkráčíme domů. Ale nechci teda šířit dezinformace, ale co jsem tak slyšela, tak ty z vás, co nechodíte volit, tak se automaticky váš hlas, když ho nedáte, tak se přičte té straně, která má nejvyšší počet hlasů. Takže to je plus. I ti, co nejdete volit. Takže ty z vás, co by nešli volit a šli by volit, tak by třeba přehlasovali tu stranu, kterou ve vládě nechceme. Takže si sakra rozmyslete to, jestli budete volit nebo ne. Další dotaz je nejoblíbenější youtuber, youtuberka. Tak co se týče youtuberek, tak je to Lilian Vos. A co se týče youtuberů, tak je to Steak. Zajímavý dotaz, jak si představuješ svůj život za 5 let? Kde budeš pracovat, bydlet, jak bys to chtěla? Tak představa je taková, že budeme bydlet tady, budeme mít hotovou tu nástavbu, co se práce týče, tak bych chtěla mít jednou práci, která mě uživí a budu ji moct vykonávat z domu. Pokud by to nešlo, tak bych chtěla se najít práci, která by byla tady někde v blízkosti mého bydliště. Další dotaz je, jak se mi daří, tak momentálně se mě moc nedaří a myslím, že už by bylo na čase, aby se začalo dařit, jinak mě odvezou. No a to by nebyly otázky a odpovědi, kdyby se tady neobjevily nějaký dotazy ohledně bydlení. Co se týče těch dotazů na téma bydlení, jak se objevilo několik a v podstatě se tyhle ty otázky opakovaly, já teda odpovím zároveň na všechny tyhle ty dotazy. Bydlíme teda u Pavlové maminky v rodinném domě a vlastní domeček nemáme. A to by bylo všechno pro tohleto video. Takže já doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, budu ráda za like, za odběr nebo za komentář a budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Vy se mějte zatím krásně a čaute.